jaký si myslíte, že je poslání umění v dnešní společnosti? Vyjadřovat svou povahu. Co je komu po vás, jako jo? Bude svět lepší, když budete malovat? Co chcete, porn nebo agresion porn, chceš vědět? Vrodo, jako taky o to, co tou tvorbou člověk vlastně na tom světě jakoby probouzí, nebo čemu vlastně přisazuje. Dovedete si se, kde je ta tabuzóna pro vás? Se by mi někdo znásilnil. Tohle zase bude, Kateřino, o tom, jak je vychovali ty jejich mámy. Ale nejenom mámy, prosím, neříkej mámy, protože to hážeš na jednu konkrétní osobu a zase na tu ženskou. Nemají vychovat jenom mámy, mají vychovat všichni. Dokonce si to pamatuju, že jsi to říkal, že naše generace nemá problém, že to je ten problém. A mně přijde, že teďka... Potřebuju téma pro druhý den praktický zkoušky. The future is queer, crying on the dance floor. Projít křovím. No, jako je to vlastně není. Taky hezky. Projít křovím je taky dobrý. Co to přes vás nechci překročit? Tak musíte. Ty přijímačky jsou taková síla. Je to náročný, no, jako je.